Ahoj děti, dnes si v Matýskově matematice najděte stranu 27, která je nadepsaná B11 a začneme prvním cvičením. Prosím, přečtěte si, ano správně, zadání. Spočítej a napiš počítat. Tady budeme rozkládat čísla a budeme je rozkládat na tři části, ale pozor, tady vidím, že růžový rámeček, ve kterém jsou dvě čísla, a o růžovém rámečku vím, že čísla v růžovém rámečku dávají dohromady 10. No a já, abych to lépe si dokázal představit, tak použiji dopočítadlo. Tak mám rozkládat 11. Dobře, ukážu matýskem na 11. Vím, že budu rozkládat na tři části, čili použijí tři pásky, ale pozor, První dva pásky musí dávat dohromady 10, tak já si tu desítku tady ještě takhle označím. Tak, a jdeme, tak třeba 3, doplním do 10 druhý pásek, 7 a ještě do 11. Takže jak jsem to rozložil, 3 plus 7 plus 1. Vrátím se do cvičení a pamatujete si to? 3 do 10, 7 a ještě jedno. No, ale tohle to není jediné řešení tohohle příkladu. Těch je víc. No, a tohle byla ukázka. Vy se teďka puste do rozkladu 12, 13 a 14. Tak, dejte se do práce, za chvíli si porovnáme řešení. Tak bez vá, máme hotovo. Tak rozložím si dvanáctku. Tady musí být 10 a já vím, že 10 je 5 a 5 a ještě do 12 2. A 13. Jak pak jinak ještě vyjádřit tu desítku pomocí dvou pásku Třeba no, 9 a 1 a ještě do 13 3. Tři a tady 6 a 4, to je taky 10 a ještě 4. Tak, tohle je moje řešení a já tady otevřu řešení. Tady, takhle si ho zmenším a jdu porovnávat, jestli jsem zvolil stejné řešení. No, tak tady mají jiné 0, 10, 1, 5, 5, 1. Takže tady nemám stejné řešení, Dvanáctku, hmm, taky ne. Oni mají 8, 2, 2 a ještě 4, 6, 2. Tak nic, tak... ale není to jediné správné řešení. Tady jsou další tečky. A všechna řešení by se nám sem asi nevešla. Teď se podíváme tady, jestli jsem byl trochu úspěšnější. 13, 7, 3, 3, ale tady jsem se trefil. Tak to mám stejně, 9, 1, 3. Ale vy můžete mít ještě další řešení. 14, 6, 4, 4, ha, tak tady mám taky stejný, ale tady je ještě jiné a vy máte určitě i, i další správná řešení, protože tohle cvičení jedno správné řešení nemá, má jich mnoho.